se chtěl otočit pomalu v klidu, ale zapomněl jsem koukat na výšku a málo jsem se točil. Si to říkám na něj pata. A když ho pošliš do prdele, tak jako už ujíždí. On si tím moc nesvere. Tak pokud číslo dvě. Ich bin hier, aber da ist kein Arsch zum Treten und keine Muschi zum Lecken. Was soll der Scheiß?